Červen 1945, krátce po skončení druhé světové války v Evropě. Američtí vojáci pátrající po válečných zločincích odpovědných za zločiny spáchané během druhé světové války přijíždějí do kapucínského kláštera v německém Altettingu. Najdou zde hledaného muže, katolického kněze. Není to však žádný obyčejný kněz. Je to bývalý prezident fašistického slovenského státu, který za druhé světové války úzce spolupracoval s nacistickým Německem a poslal desetitisíce slovenských Židů do koncentračních táborů, kde je čekala smrt. Jmenuje se Josef Tiso. Josef Tiso se narodil 13. října 1887 v Bytči, která byla tehdy součástí Rakouska-Uherska. Josef vyrůstal ve věřící rodině a jeho otec byl řezníkem. Protože byl výborným studentem s talentem na jazyky, zejména na maďarštinu a němčinu, upoutal pozornost biskupa nitranské římskokatolické diecéze Imricha Bendeho, který ho v roce 1906 poslal studovat teologii na Vídeňskou univerzitu. V roce 1910 byl Josef Tiso vysvěcen na kněze a o rok později získal titul doktor teologie. Po návratu do vlasti se Tiso stal pomocným knězem ve 3 farnostech na území dnešního Slovenska. Vykonával rozsáhlou výchovnou a sociální práci mezi místním obyvatelstvem a bojoval proti chudobě a alkoholismu. Předpokládá se, že právě v této době se formovaly jeho antisemitské názory. Tiso vinil židovské majitele hostinců z rostoucího alkoholismu a byl také členem svépomocného sdružení, které prodávalo potraviny a oblečení levněji než místní obchod, který vlastnil Žid. Po vypuknutí první světové války 28. července 1914 sloužil Josef Tiso jako vojenský kaplan u 71. pěšího pluku rakousko-uherské armády, který tvořili převážně slovenští vojáci. Během duchovní péče o raněné a umírající vojáky získal Tiso přímou zkušenost s hrůzami války. Na konci roku 1914 Tiso onemocněl vážnou ledvinovou chorobou a jeho vojenská kariéra skončila. Rozpad ruské, německé, osmanské a rakousko-uherské říše vedl ke vzniku nezávislých států, včetně Polska a Československa, které vzniklo v říjnu 1918 vyhlášením nezávislosti na Rakousku-Uhersku. Zahrnovalo česká území Čechy a Moravu, Slovensko, Podkarpatskou Rus, která zabírala východní oblast Československa, a část rakouského Slezska. 50% československého obyvatelstva tvořili Češi. Němci tvořili 22% a Slováci 16%. Zbytek tvořili Maďaři, Ukrajinci, Židé a Poláci. První světová válka skončila 11. listopadu 1918, kdy němečtí vůdci podepsali příměří v lese u Compiègne ve Francii. Nasazení nových zbraní, jako byly kulomety a bojový plyn, vedlo k obrovským ztrátám a válka si vyžádala životy 10 milionů vojáků. Ztráty na majetku a v průmyslu byly katastrofální. V důsledku toho vítězné mocnosti uložily poraženým mocnostem řadu opatření. Mezi ně patřila Versajská smlouva z roku 1919, podle níž bylo Německo odpovědné za rozpoutání války a neslo odpovědnost za obrovské materiální škody. Smlouva vyžadovala demilitarizaci Porýní, rozsáhlé reparační platby ze strany Německa a odevzdání 13% předválečného území Německa, včetně Hlučínska, které muselo Německo postoupit Československu. Smlouva byla podepsána 28. června 1919 na zámku ve Versailles. Zahanbující porážka Německa a mírová ujednání z roku 1919 sehrály důležitou roli při nástupu nacismu v Německu a o pouhých 20 let později v událostech druhé světové války. V prosinci 1918, několik měsíců před podpisem Versajské smlouvy z roku 1919, vstoupil Josef Tiso do Slovenské lidové strany, krajně pravicové klerofašistické politické strany s autoritářskou ideologií. Stranu založil v roce 1913 Andrej Hlinka, slovenský katolický kněz. Po rozpadu Rakouska-Uherska na konci první světové války a vzniku Československa v říjnu 1918 se Andrej Hlinka stavěl proti čechoslovakismu, který zdůrazňoval vzájemnost Čechů a Slováků a požadoval slovenskou autonomii.
Josef Tiso se stal populárním řečníkem strany a postupně posiloval svou pozici díky své energii i inteligenci a elitnímu vzdělání. V roce 1925 se strana přejmenovala na Hlinkovu slovenskou lidovou stranu. Tiso se stal jedním z vůdců strany a poté, co se v roce 1927 stal československým ministrem zdravotnictví a tělesné výchovy, překvapivě odmítl vládou poskytnutý ministerský byt a místo toho se ubytoval v jednom z pražských klášterů. V roce 1930 se Tiso stal oficiálním místopředsedou Hlinkovy slovenské lidové strany a zdálo se, že je předurčen k tomu být Hlinkovým nástupcem. V letech po první světové válce došlo v Sovětském svazu a Itálii k vzestupu totalitních režimů vedených diktátory, jako byli Josef Stalin nebo Benito Mussolini. Tato forma vlády zakazovala všechny opoziční strany a stát se snažil prosadit kontrolu nad všemi aspekty veřejného i soukromého života. V polovině 30. let se i Tisův postoj pohnul směrem k autoritářským a totalitním myšlenkám. Opakovaně prohlašoval, že Hlinkova slovenská lidová strana je jedinou stranou zastupující Slováky a jedinou, která mluví za slovenský národ. Adolf Hitler se stal diktátorem v roce 1933, poté, co se jeho nacistická strana dostala k moci. Jedním z důvodů bylo, že mnoho Němců se nedokázalo smířit s porážkou své země v první světové válce a tvrdilo, že podrazy a slabost v týlu fronty ochromily a nakonec způsobily její zhroucení. Tvrdili, že Židé udělali mnoho pro šíření poraženectví a tím zničili německou armádu. Podmínky Versajské mírové smlouvy a vysoké odškodné, které z ní vyplývalo, si vykládali jako pomstu vítězů a do očí bijící nespravedlnost. Hitler prohlašoval, že komunisté a Židé vydali německou čest potupnému míru. Nacistický režim začal nejen omezovat občanská a lidská práva Židů zřizováním prvních koncentračních táborů, ale požadoval také navrácení Sudet německé říši. Sudety byly pohraniční oblastí Československa, v níž žilo etnicky německé obyvatelstvo. V této části Československa se také nacházely obranné pozice československé armády pro případ války s Německem. Koncem léta 1938 Hitler pohrozil, že rozpoutá v Evropě válku, pokud nebudou Sudety postoupeny Německu. Ve dnech 29. a 30. září 1938 se v Mnichově konala konference vedoucích představitelů Velké Británie, Francie, Itálie a Německa. V takzvané Mnichovské dohodě byla schválena anexe Sudet Německem výměnou za slib míru ze strany Hitlera. Čechoslováci nebyli na konferenci pozváni a cítili se být britskou a francouzskou vládou zrazeni. Dne 30. září 1938 vydal britský premiér Neville Chamberlain po návratu z Mnichova prohlášení Mír pro naši dobu, v domnění, že zabránil válce. Tento mír však neměl dlouhého trvání. Mnichovská dohoda vedla k rezignaci představitelů demokratické vlády v Československu, prezident Beneš odcestoval do Francie a Slovensku byla přiznána významná autonomie. V té době již stál v čele Hlinkovy slovenské lidové strany Josef Tiso, neboť Andrej Hlinka zemřel v srpnu 1938, jen několik týdnů před konáním konference v Mnichově. Dne 14. března 1939 se Josef Tiso stal předsedou vlády první Slovenské republiky, která byla do té doby součástí Československa jako autonomní slovenský stát. O den později, 15. března, nacistické Německo napadlo a obsadilo české země Čechy a Moravu, čímž hrubě porušilo Mnichovskou dohodu. Slovensko se pod Tisovým vedením stalo loutkovým státem nacismu, jehož stoupenci nastolili fašistickou autoritářskou diktaturu jedné strany, silně ovlivňovanou separatistickou katolickou klerikální hierarchií ve vnitřní politice a úzce spojenou s nacistickým Německem. Vládnoucí stranou byla Hlinkova slovenská lidová strana. Druhá světová válka začala 1. září 1939 napadením Polska. V říjnu 1939 se Tiso stal prezidentem první Slovenské republiky a úzce kolaboroval s nacistickým režimem.
V dubnu 1940 byl vydán první arizační zákon, který znamenal zabavení židovského majetku a vyloučení Židů z ekonomiky. Bylo to zdůvodněno stereotypním a propagandou posíleným tvrzením, že Židé získali svůj majetek utlačováním Slováků. V polovině července 1940, krátce po pádu Francie, pozval Adolf Hitler Tissa na summit, který se konal v Salzburgu. Důvodem bylo, že Slovensko se v roce 1939 výměnou za garanci hranic a hospodářskou pomoc vzdalo ve prospěch Německa velké části své autonomie v zahraniční politice a ve vojenství. Frakce Hlinkovy slovenské lidové strany, kterou tvořili intelektuálové soustředění kolem časopisu Nástup, se postavila proti napodobování Německa a trvala na samostatné zahraniční politice. Německo usilovalo o vyloučení skupiny Nástup z vlivných pozic. Vedle Nástupu existovaly další dvě frakce Hlinkovy slovenské lidové strany. Radikální větev vedená slovenským premiérem Vojtěchem Tukou, který se také zúčastnil Salzburské konference, a klerikální větev vedená prezidentem Josefem Tissem. 28. července se Tiso nejprve soukromně setkal s německým ministrem zahraničí Joachimem von Ribbentropem, který Slováky informoval, že Německo považuje Slovensko za svůj Lebensraum, tedy životní prostor, a proto má právo zasahovat do vnitřních záležitostí Slovenska. Josef Tiso se poté setkal s Adolfem Hitlerem, který mu vysvětlil, že v případě neuposlechnutí by byl slovenský stát vydán na milost a nemilost Maďarsku zrušením garancí ochrany z roku 1939. Maďarsko již na podzim 1938 anektovalo území na jižním Slovensku. Výsledkem Salzburské konference bylo, že Slováci souhlasili s výměnou vlivných příznivců Nástupu za spolehlivě proněmecké radikály a že se slovenský stát začal silněji orientovat na Německo, zejména v oblasti protižidovských opatření. Dalším výsledkem bylo jmenování různých německých poradců na Slovensku. 9. září 1941 vydala Tissova vláda židovský kodex, který vycházel z německých norimberských zákonů. Vládní propaganda se chlubila, že židovský kodex je nejpřísnějším souborem protižidovských zákonů v Evropě. Tento zákon definitivně vyloučil Židy z veřejného života, omezil dobu, kdy směli cestovat a nakupovat, a zakázal jim vstup do klubů, organizací a na veřejné akce. Výrazně také omezoval jejich osobní život a vlastnická práva. Byl to předstupeň deportací Židů do vyhlazovacích táborů. Podle sčítání lidu z 15. prosince 1940 žilo na Slovensku 89 000 Židů. V březnu 1942 podepsal slovenský stát s Německem dohodu, která umožňovala deportace slovenských Židů. Od března do října 1942 bylo asi 58 000 slovenských Židů soustředěno do místních pracovních a koncentračních táborů, hlavně do táborů Sereď, Nováky a Vyhně. Slovenské úřady pak Židy převezly na hranici generálního governmentu nebo Německé říše a předali je německé SS a policii. Jedním z hlavních hybatelů deportací slovenských Židů do nacistických koncentračních táborů v Němci okupovaném Polsku byl Vojtěch Tuka, slovenský premiér. Prakticky všichni deportovaní slovenští Židé byli zabiti v Osvětimi, Majdanku, Sobiboru a dalších místech v Němci okupovaném Polsku. Pouze 300 z nich přežilo. Mezi nimi byli i Alfred Wetzler a Rudolf Vrba, kteří na jaře 1944 uprchli z Osvětimi a sestavili první podrobnou zprávu o tamních aktivitách, určenou k všeobecnému šíření na západě. Židům, kteří nebyli deportováni, byla udělena prezidentská výjimka, protože byli klíčoví pro válečné hospodářství. Během doby, kdy byl Tiso ve funkci prezidenta, platil slovenský stát Německu 500 říšských marek za každého deportovaného Žida na takzvanou rekvalifikaci a ubytování. Celkem slovenský stát zaplatil nacistickému Německu za vyvraždění svých občanů, slovenských Židů, v nacistických vyhlazovacích táborech 10 milionů říšských marek. Během deportací uprchlo do Maďarska asi 6 000 slovenských Židů.
Když se papežský nuncius obrátil na Tisovu vládu s informací, že německé úřady vraždí slovenské Židy v Němci okupovaném Polsku, slovenský prezident na podzim 1942 váhal a poté odmítl deportovat zbývajících 24 000 slovenských Židů. Situace se změnila po vypuknutí slovenského národního povstání 29. srpna 1944, kdy slovenský komunistický i nekomunistický odboj povstal proti Tisovu režimu v době, kdy sovětská vojska vstoupila na sousední Podkarpatskou Rus. Protože Tisova vláda nebyla schopna povstání potlačit, nastoupila německá vojska. Einsatzgruppe H, nacistické mobilní eskadry smrti, jejichž úkolem bylo shromáždit a zabít nebo deportovat zbytek slovenských Židů, vstoupili v doprovodu Wehrmachtu, německých ozbrojených sil, na Slovensko. Od září 1944 do konce roku deportovali německé jednotky přibližně 12 600 slovenských Židů, většinu z nich do Osvětimi, Terezína a dalších táborů v Německu. Přežila jen asi polovina z nich. Několik tisíc Židů, kteří byli dopadeni při ukrývání nebo při bojích s partizány na Slovensku, bylo zabito německými a slovenskými jednotkami Hlinkovy gardy. Slovenské národní povstání trvalo od srpna do 28. října 1944. 30. října téhož roku Josef Tiso osobně vyznamenal v Banské Bystrici na Slovensku německé vojáky, kteří se zapojili do bojů při povstání. Jedním z vyznamenaných byl i Oskar Dirlewanger, jeden z nejznámějších pachatelů zločinného nacistického režimu, jehož jednotka terorizovala civilní obyvatelstvo a páchala nevýslovná zvěrstva především v Polsku a Bělorusku. Celkem německé a slovenské úřady deportovaly ze Slovenska více než 70 000 Židů. Více než 60 000 z nich Němci zavraždili. Do konce holokaustu byly vyvražděny více než 2/3 Židů žijících na Slovensku. Když Rudá armáda dobyla poslední části Slovenska, Josef Tiso utekl přes Rakousko do Německa, kde se skrýval s falešnými doklady na jméno doktor Josef Táborský. Po dopadení americkými jednotkami v červnu 1945 byl Tiso v říjnu téhož roku vydán do Československa. Soud s ním začal 2. prosince 1946. Státní zástupce uvedl, že když byly Tisovi promítány záběry z koncentračních táborů, tak se Tiso tvářil lhostejně, díval se stranou nebo do země. Neprojevil žádnou lítost a odmítl učinit prohlášení odsuzující zločiny nacistického Německa s odůvodněním, že kdyby odsoudil cokoliv, co Němci udělali, nebo litoval obětí, řekli by, že se zhroutil a přiznává svou vinu. Dodal, že kdyby se to mělo opakovat, jednal by stejně. 15. dubna 1947 uznal Československý národní soud Josefa Tisa odpovědným za řadu zločinů, včetně schválení židovského kodexu, vyvlastnění majetku Židů a schválení deportace téměř 58 000 slovenských Židů do nacistických koncentračních táborů v roce 1942 a odsoudil ho k trestu smrti oběšením. Večer před popravou Tiso prohlásil, že se cítí jako mučedník slovenského národa. Když byl 18. dubna 1947 v Bratislavě popraven, bylo mu 59 let. Když kráčel k šibenici, měl na sobě svůj kněžský šat. Podle dobového tisku byl Tiso 7 minut po zahájení popravy prohlášen lékařem za mrtvého. Tím okamžikem začaly vznikat legendy a mýty obklopující Tisův proces a jeho smrt. Přestože ho československá vláda pohřbila tajně, aby se z jeho hrobu nestala svatyně, Tisovi krajně pravicoví stoupenci brzy identifikovali hrob v Bratislavě. O desítky let později bylo Tisovo tělo exhumováno a pohřbeno v Nitranské katedrále v souladu s kanonickým právem. Dnes mnozí prohlašují Tisa za mučedníka, který obětoval život za svou víru a národ a líčí ho jako nevinnou oběť komunismu a světce.